Jmenuji se Klára a pravděpodobně mě budete znát z reality show Bachelor. Pamatujete si na tu scénu, kdy jsme byli s holkama v bazénu a bojovali jsme proti sobě a já jsem byla slepá Klára, protože já se vám přiznám, já vůbec neviděla. No a shodou náhod na to koukali vlastně z kliniky Gemini a oslovili mě a už konečně doufám, nebudu mít žádný čočky a žádný brýle. Mně se snad nikdy nestalo, že mi přišlo asi 100 reakcí od spokojených žen a všichni mi říkali, jo, to je nejlepší volba, kam můžete jít. Takže já jsem hrozně moc ráda, že jdu sem, protože si myslím, že to je ta nejlepší volba, co mě mohla potkat. Já jsem necelý měsíc po laserové operaci. Je úplně neuvěřitelný, jak teď všechno přečtu, že konečně vidím obličeje, že dokážu přečíst věci na dálku. Já jsem tak nadšená, že to musím všem prostě doporučovat všude, kudy chodím. Operoval mě pan doktor Kadlec, který mi před zákrokem všechno vysvětlil a působil hrozně příjemně a milé. Když jsem šla vlastně na ten zákrok, tak člověk je samozřejmě trochu nervózní, protože neví, co ho čeká. Samozřejmě to slyšel z doslechu, ale vždycky, když to zažijete na svůj kůži, tak teprve poznáte, ale musím říct, že ta nervozita ze mě hned opadla, jak jsem vlastně viděla personál, který byl hrozně milý, příjemný a to je hrozně důležitý, protože když máte kolem sebe příjemný a milí lidi, tak se hned cítíte psychicky líp. Potom, když jsme dělali to kolečko těch různých vyšetření, tak vlastně jsem věděla, že se nemám čeho bát. Samotná operace trvá cca tak 10 minut, nic vás nebolí, je tam možná lehčí tlak, ale myslím si, že to není nic, co by člověk nezvládnul, takže je to opravdu jenom o té psychice. Potom v zákroku jsem se cítila, že opravdu mi spadl kámen ze srdce, protože to nic není. Měla jsem před očima takovou lehčí mlhu, nebylo to nic hroznýho, takže normálně můžete jít se slunečníma brýlema, který dostanete vlastně v Gemini a vlastně i s doprovodem a nemusíte se bát.